Dnes se chystám shrnout knihu s názvem Čtyři dohody, kterou napsal Miguel Ángel Ruiz. Některé z těchto dohod vám mohou zpočátku ublížit nebo vás naštvat, ale dejte prosím těmto novým informacím čas, aby se usadili ve vaší hlavě a neodsuzujte je předčasně. Dohoda první. Neberte si nic osobně. Tuto situaci pravděpodobně spousta z vás zná. Pohádali jste se s kamarádem nebo partnerkou a pak jste celé hodiny přemýšleli o tom, co jste mohli říct lépe, abyste toho druhého přesvědčili nebo co jste mohli říct jinak, abyste dokázali, že jste měli pravdu vy. Ale upřímně řečeno, ani jeden z vás dvou neměl pravdu. Skutečnost je taková, že nic z toho, co vám lidé říkají nebo dělají, se ve skutečnosti netýká vás. Všechno je to o nich. Pokud o vás někdo řekne, že jste hloupí, je to jen jeho názor založený na omezených informacích o vás. Nikdo jiný než vy sami nezná celý váš příběh a nemůže si udělat úplný pravdivý obrázek. Pouze vy sami. Tak proč si od ostatních lidí brát něco osobně, když neznají celou pravdu? Vím, že se to snadno řekne, ale těžko udělá, a proto vám dám několik tipů, jak se vypořádat s nečekanými komentáři, které mohou být mířeny na vás. Jediným důvodem, proč si ceníte názoru druhých lidí a berete si je osobně, je to, že jste otevřeni jakýmkoliv lichotkám, kterých se vám dostane. Přijmout pochvalu za to, že dobře vypadáte nebo jste v něčem úspěšní, není špatné, ale když vám někdo řekne, že jste dnes v kanceláři odvedli dobrou práci a vy se poté cítíte dobře a myslíte na to po celý zbytek dne, hádejte pak, co se stane, když vám někdo řekne, že jste odvedli špatnou práci. Budete na to myslet také po zbytek celého dne. A čím déle na to budete myslet, tím větší to na vás bude mít dopad. Překonat tento problém lze pomocí toho, že budete vědět, kdo doopravdy jste. Toho můžete dosáhnout jednoduše tím, že si definujete své hodnoty a hlavní životní cíle. Pak budete přesně vědět, kam v životě směřujete a nebudete už potřebovat souhlas a kývání hlavou od druhých lidí a nic z toho, co řeknou, vám neublíží. Každý se na svět dívá z jiného úhlu pohledu. Jakýkoliv názor, který vám druhý člověk předloží, je jen jeho pohled na realitu. Jeho subjektivní pohled na realitu. Takže dohoda číslo jedna zní, neberte si nic osobně. Dohoda druhá, nevytvářejte si žádné domněnky. Věřím, že tato dohoda by vyřešila mnoho problémů v dnešní společnosti. Spousta vztahů v tomto světě byla zničena pouze kvůli vytváření domněnek. Autor zdůrazňuje, že je důležité se ptát, nikoliv předpokládat. Musím se přiznat, že jsem během svého života měla hodně domněnek a dodnes s touto dohodou bojuji. Například jednou, když jsem se svojí kamarádkou, která byla zároveň mojí obchodní partnerkou, vytvářela internetový obchod. Předpokládala jsem, že se o zisk rozdělíme rovným dílem 50-50. Vždycky jsem si myslela, že to tak bude. Ona však můj názor nezdílela. Nezeptala jsem se jí, jak si budeme rozdělovat zisk. Pouze jsem předpokládala a náš biznis skončil ještě dříve, než vůbec začal. Netřeba dodávat, že jsme se s kamarádkou pohádali a dodnes se nevídáme. Určitě se ptejte. Nic to nestojí a ani to nebolí, když se zeptáte, ale může to bolet, pokud se nezeptáte. Jediná špatná otázka je ta, na kterou jste se nezeptali. Dovolte mi uvést další příklad. Jste v práci na poradě a diskutujete se svým týmem o něčem, co se týká produktu nebo projektu, na kterém právě pracujete. Zdá se, že všechno jde hladce, ale v hlavě máte jednu otázku, na kterou se chcete zeptat. Nicméně se rozhodnete ji vynechat, protože se bojíte, že budete před ostatními vypadat hloupě, když položíte takovou jednoduchou otázku. Myslíte si, že se vám ostatní budou smát nebo si budou myslet, že nerozumíte práci, kterou děláte. Hledáte všechny možné důvody, proč se nezeptat, a nakonec to tedy neuděláte. A hádejte, co se stane po několika týdnech, když prezentujete finální práci svému šéfovi. Zjistíte, že to byla právě ta otázka, na kterou se bylo třeba zeptat. Nechtěli jste vypadat špatně před členy svého týmu, ale nakonec jste se ztrapnili před šéfem a ještě větším publikem, než je celý váš tým. Vždy je lepší se raději zeptat, než toho později litovat. Jeden z mých oblíbených autorů, Simon Sneek, má velmi pěkné video o pokládání otázek. Název videa je Be the Idiot. Myslí tím to, že když se někdy začnete ptát na všechny ty hloupé otázky, o kterých si myslíte, že na ně každý zná odpověď, tak zjistíte, že tomu vlastně vůbec tak není. Simon říká, že jednou byl na schůzce v místnosti plné manažerů na vysokých pozicích a poslouchal konzultanta, který představoval nějaký nový produkt. Zdálo se, že všichni v místnosti všemu prezentovanému rozumí, pokyvovali hlavami a dělali si spoustu poznámek. Ale já jsem vůbec netušil, o čem ten konzultant mluví. Tak jsem zvedl ruku a řekl: omlouvám se, že zdržuji jednání, ale nerozumím tomu. To, co říkáte, mi nedává smysl. Můžete mi tuto část vysvětlit ještě jednou? Konzultant to tedy vysvětlil, ale já jsem se ptal ještě dál a po chvíli všichni, kdo seděli v místnosti, přiznali, že tomu také nerozumějí. Kdyby se ten idiot neozval, ostatní by jen dál kývali hlavou a nakonec by zaplatili za produkt, kterému vůbec nerozuměli. Tento produkt by pravděpodobně ležel někde na poličce a nikdy by se nepoužíval.
Je tedy v pořádku být tím idiotem. Je velmi cenné být tím idiotem v místnosti a klást spoustu otázek. Dohoda třetí, nehřešte slovem. Nehřešit slovem znamená dávat si pozor na to, co říkáme. Mám tím na mysli jednoduchou věc. Každé slovo má moc vás udělat šťastnými nebo vám zkazit náladu. Takže musíte být velmi opatrní, když mluvíte sami k sobě nebo k druhým. Představte si každé slovo jako semínko. Nejprve zasadíte semínko do prázdného pole a několik týdnů zůstane malé, jako když jste ho původně zasadili. Čím více ho však zaléváte, tím je semínko větší a pomalu vyroste v pěkný velký strom. Po několika letech je z něj vysoký strom se silnými kořeny, který nepoškodí ani žádný hurikán. Vraťme se k naší původní myšlence. Stejně jako semínko pomalu roste a mění se v silný strom, mohou mít i naše slova stejný vliv na nás i na ostatní. Semínko, které jste zasadili ve své mysli, jste možná ani nezasadili vy. Slovo je nejmocnějším nástrojem, který jako lidé máme. Svými slovy můžete zvýšit svou pozitivitu a sebedůvěru v životě. Kolikrát jste už zažili tuto situaci? V pondělí jste se cítili motivovaní a pozitivní a tak jste si řekli, že tento týden půjdete 4x do posilovny. Ale než jste stihli jít po druhé, byla už neděle večer a vy jste se dívali na televizi s balíčkem chipsů v ruce. Tím jste v podstatě sami sobě řekli, že vaše slovo nic neznamená. Řekli jste si, že na vašich závazcích nezáleží a že vaše slovo nemá žádnou váhu. A tím si poškozujete vaše sebevědomí. Čím častěji toto budete dělat, tím těžší je se z té spirály dostat. Příště se tedy ujistěte, že když řeknete, že tento týden půjdete 4x do posilovny, opravdu to uděláte. Nebo si alespoň zkuste dávat menší sliby, které můžete skutečně dodržet. A ještě jeden tip, který vám pomůže, když se rozhodnete tuto dohodu dodržovat. Mluvte pravdu a jen pravdu. Možná si právě teď říkáte, jak mám tady někomu říkat pravdu a zároveň mu neublížit, když chci mluvit o něčem, co se mi nelíbí. Musíte vědět, že mezi upřímností k druhým a tím, že jim svými slovy ublížíte, je někdy tenká hranice. Nejdůležitější je zde volit správná slova. Řekněte mi, jaký je rozdíl mezi těmito dvěma větami. První. Hele, tu práci si fakt zkazil. Nedá se na tebe spolehnout. Příště si na to najdu někoho jiného. Druhá. Koukej, našel jsem pár věcí, které potřebuji objasnit. Myslíš, že by ses na ty případné chyby mohl podívat a opravit je, prosím? Děkuji. Poselství těchto dvou vět je velmi podobné, ale každá z nich povede k úplně jinému výsledku. Jednoduše volbou správných slov můžete být k ostatním upřímní a zároveň nehřešit slovem. Dohoda čtvrtá. Vždy dělejte vše, jak nejlépe dovedete. Tento bod je velmi ošemetný a pokud mám být upřímná, s touto čtvrtou dohodou hodně bojuji. Někdy je velmi těžké posoudit naše nejlépe, protože je to tak trochu relativní. Uvedu vám příklad. Představte si, že jste na začátku minulého roku dělali nejlépe, jak jste jen dovedli tím, že jste si měsíčně spořili 5000 korun a polovinu z toho investovali. Najednou udeřila pandemie a vám se zkrátila pracovní doba v zaměstnání, takže vyděláváte méně peněz, tudíž jste schopni ušetřit pouze 2000 korun měsíčně a nemůžete už investovat. Z pohledu čísel jste na tom hůře než předtím, ale z pohledu úsilí stále děláte vše nejlépe, jak dovedete. Vím, že to zní jako klišé, ale opravdu musíte dělat to, co vás baví, jinak nemáte moc šanci, že se budete při něčem snažit. Například, pokud se bojíte hlubokých vod a neumíte dobře plavat, je jasné, že při plavání ze sebe nevydáte to nejlepší, pokud se nesnažíte uplavat před žralokem. Ale vtipy stranou, dobrý způsob, jak ze sebe vydat to nejlepší, je soustředit se na tu cestu. Pokud se zaměříte pouze na výsledek, řekněme na peníze nebo medaily, budete slepí vůči tomu procesu a proto nejspíš ani neodvedete svůj výkon na 100%, jako kdybyste si tu cestu užívali. Na závěr chci říct, nebuďte na sebe tak přísní. Už to, že jste klikli na toto video a jste stále tady, je z vaší strany obrovský úspěch. Znamená to, že svůj život a tuto cestu sebezdokonalování berete vážně, takže i když občas klopítnete, zůstaňte v klidu, je to normální. Já se také vždy snažím dělat to nejlepší, ale dělám chyby. A některé dny jsem na svých 10% místo 100%. A jsem s tím naprosto smířená, protože jsem člověk a vy také. To byly všechny 4 dohody a doufám, že je aspoň zkusíte. Věřte mi, že výsledky uvidíte dříve, než si myslíte. Nezáleží na tom, jestli nějakou dohodu na začátku jednou nebo dvakrát porušíte, svět se nezboří. Stačí si dohody znovu připomenout a pokračovat dál. Důležité je neporušovat je úmyslně. S největší pravděpodobností některé z nich porušíte. Možná dokonce všechny v prvních týdnech vašeho snažení, ale to není proto, že byste byli špatnou osobou nebo měli krátkou paměť, ale prostě proto, že tyto dohody jsou v rozporu s tím, v co věří naše společnost. Společnost a většina lidí dělá pravý opak těchto dohod. Hřeší svým slovem, berou si věci osobně, vytvářejí si domněnky a ne vždy dělají vše, jak nejlépe dovedou. A protože každý z nás je více či méně součástí této společnosti, pak asi víte, co se stane, že?
Jsme průměrem 5 lidí, se kterými trávíme nejvíce času. Vybírejte si svou společnost pečlivě, aby pro vás tyto dohody nebyly tak těžké. Existuje také 5. dohoda, ale to je další samostatná kniha. Právě ji čtu a zatím se mi moc líbí. Chtěli byste, abych ji někdy v budoucnu také shrnula? Dejte mi vědět v komentářích dole pod videem. Děkuji za zhlédnutí a přeji krásný den.